Szczęknięcie Panu Jezusie, że jesteś za mnie, Jezus, ja Bogu. Ja Ci dziękuję, Panie Jezusie, że jesteś przyszedł na ten test, jest Pan Boga. Ja Ci dziękuję, Panie Jezusie. Oh, that's fucking awesome. Oh, I ain't doing that. Fucking orbital instant sidestep right. And then for the circle forward, 3-4. Oh, I ain't doing that shit. Why is Brian Combo so Děkuji ti za tu svatý kříž, za tu svatou krev, která byla velita na kříži na Golgotě. Ty jsi, Pane Ježíši, zvítězil na kříži na Golgotě. Ty jsi přelomil smrt a přelomil si celý svět. Je dokonáno, je dokonáno. Ježíš je vítěz, Ježíš přelomil smrt, Ježíš přelomil celý svět. Ježíš je Pán, Pán, Král, Král, vládce ve svým duchu. Sláva tobě, Pane Ježíši, sláva tobě, Bože, Otče. I collect suit. Děkuji ti za tvůj svatý kříž, za tvůj svatou krev. Děkuji ti, Pane Ježíši. Bože, Otče, Hospodine, Bože. Já tě chválím, Pane Ježíši, tvé svaté hospodine. A děkuji, děkuji ti za všechny tvoji Boží milosrdenství. Děkuji ti skrze našeho Pána Ježíše Krista. Děkuji ti, Hospodine, Bože, že ty sám mě chráníš a že jsem bezpečný. Oh, moje děti půjdou jméně Ježíše Krista. Děkuji, děkuji ti, Hospodine Bože, za tvoje mocné požehnání, za plnost tvojí Boží lásky, radosti a pokoje, Pane, za tvůj Boží pokoj je v mém srdci mém životě. Oh, I took one. Jméně Ježíše Krista, za tvoje Boží, Pane, milost, milost je ten svůj. Je s námi, se mnou, Pane, že mě miluje, Bože, Hospodine Bože, takovou jaká jsem, a nikdy mě neopustí, Pane, věnuje. Nikdy, nikdy mě neopustí, nebo ty jsi, Pane, slíbil mi, Pane, haleluja, ty jsi mi slíbil, svatý Bože. A říkáš mi, Bože, neboj se, nebo já jsem s tebou, a já se nebojím, protože ty jsi se mnou, Pane Ježíši. Ty jsi v mém srdci, v mém životě, a ty jsi živý Bůh, Pane, a ty trváš návštěvu, a tvoje království se živí na zemi. Ty jsi ten milující Bůh, ten veliký a mocný, Pane Ježíši. Oh, nice. I fucking love this character. Hospodin Bůh, Pane Ježíši. Hvala, sláva, Pane, tebe, Hospodin Bůh, a děkuji ti, Hospodin Bůh, Pane Ježíši. Za tvůj Boží život tuto noc, za tvůj Boží ochránu, chráníš mě i mě lidi. Oh wow. No, I'll record it there. A já, moje děti, moje rodina, i náš byt je v pořádku a jsme ve tvojích bodích. Já žehnám celý tento byt. A přikrývám ho krvi svatou Ježíšovi. Já dal autoritu. Kdyby mi dal autoritu. Děkuji ti, Pane Ježíši. Wait, Orton, do you have a motivation? I'm a Jesus Christ, I am I am a Jesus Christ. Ah, nice. Got you. Děkuji ti, Hospodine Božeho, za tvoji Boží pomoc, za tvoji Boží ochranu, za tvoji Boží lásku, milost, milostrdenství a za tvoji Boží pokoj, Pane Ježíši, který ty dáváš. Pokoj Boží,
do mého srdce, do mého života. Děkuji ti vždycky za všechno, pane. Já děkuji ti, Bože. Děkuji ti, svatý Bože, Hospodine Bože. Já děkuji, že mě chráníš, pane. I při spánku. A že pane je s ním.